A růženatá, já nevím, teda, jak se jmenovala Spíš příjmením. doma. Jo, ona u nás byla, u nás, nebo s náma byla někde na kole, co mě No. znala. Jo, vím kde, spala s tím chlapem ve stanu. S Jardou, ne dokonce? No s někým spala ve stanu. No to ne, jo. Ne, ale s Jardou, ne, to jste říkali vy. S nějakým jiným, no, no, no. No ne, já jsem tam byla. Já myslím, že tu baterku budeš potřebovat, už svítí jenom jedna čárka. Ona předtím uklízela nějak ve školce Letohradě někde. Kde je Mirek? Dělá. Páča se věnuje svým koníčkům. To je kriminálka kolik? Co?